dnešním koncertu Surikaty Gospel. Jsme moc rádi, že jste přišli, to je to, co bych chtěl říct na začátek, protože jsme ani nečekali, že když už začalo v podstatě jaro, takže tady bude vlastně plný sál, takže moc krát děkujeme vám. A jenom bych chtěl říci, že si myslím, že to nebude jenom o Gospelu, že Surikaty Gospel nám zazpívají ještě i něco jiného a dalšího, takže si myslím, máme na co těšit. A kapelník souboru Romana Bachera, tak potom ještě představí Surikatu, takže to nechám na něm. A jenom technickou takovou poznámku po skončení, jste srdečně zváni tady na občerstvení, takže na příklad utkáme, můžete zůstat. Takže nyní přivítejme Surikatu Gospel. Děkujeme za pozvání. No, všimli jste si, že sál byl plný až do té chvíle. No, ale zase, jako i při takovýhle velikosti souboru se nám podařilo docílit toho, že muzikanti nehrám tak dlouho přesilku. Jo, kdyby vás tady bylo méně, než nás tady dalo. Tak jo, tak my začneme zhrát. Thank you.
ale přizpůsobíme světelné podmínky, my jsme totiž chtěli, aby to bylo poněkud romantičtější. A v určitého věku romantická večeře při svíčkách nedovoluje přečíst výherní lístek. Tak už. Je to lepší? Aspoň na sebe uvidíme. Takže, další písně se jmenuje Speak to Me, nebo Mluv se mnou. Ah!
Máš zase solo. Vidíte, že máme nedostatek solistů, v podstatě hlavně mužské části, když si samozřejmě Jiřího výkonu velmi vážíme, ale tím chci jako dělat takovou lehkou propagaci, skloní na to, do Poděbra není tak daleko. A kdyby mezi vámi byl někdo, kdo jste se chtěl jako k nám přidat, jo, tak na podiu je pořád dost místa. Příklad tady na Honkama je stůl ještě, který se dá dát pryč a tam se ještě tak dva, tři kousky určitě vyšší. Tak další píseň se jmenuje Song for the Thankful, neboli píseň pro vděčné. Anglicky a zpíváme i česky.
A teď dáme jednu českou, která se jmenuje Zpívej Haleluja. A ona je opakovací, takže kdybyste se chtěli k nám přidat, tak se naleďte do nějakého hlasu s Ivou. Vás to pobavilo? Tak to je jedno, my to stresleme, my už jenom zkoušíme. Takže se klidně k nám naleďte a můžete zpívat s námi. Thank you.
Tak teď si dáme takovou akapelovku, která se jmenuje Down to the River. Tu jsme taky ještě někde zpívali, jenom bezkušebně. Třikrát. Malinkatá, malinkatá,
snažíme trošku jako střídat vlivy. Martin to tady řekl na začátku, že jako to není úplně gospel. Gospel totiž na to bychom museli mít jinou barvu, trošku větší váhu, takže bychom nemohli mít zase na volby pravděpodobně. A vlastně my spíš jako, já když jsem dělal fotky na zkoušce, jak jsem si uvědomil, že vypadá, že spíš zkoušíme Vivaldi, protože máme ještě čelo, jo, a tak a prostě jako to klasický piano, my tady v podstatě to rušíme s těma kytara. Takže teď vám zaspěvá píseň Hlas zvonu, která má zase trošku jiný nádech, takový dotyk. Já jsem to nečekal, na potom jsem zvyklý, tak jo.
dáme si Fix You, kterou zpívá kapela Coldplay. My jsme jí udělali trochu líp, si myslím. Prázdně nepočítáme, ale to je to, co se dostalo, že
Takže existuje 3-4 roku. Takže my těch písní máme ještě nějaký vánoční, si se teď úplně nevěděj. Takže my děláme ten jako poslední, a aby jsme vás, protože tam ještě jídlo samozřejmě, než není jenom o tom, že jste si nás přišli poslechnout, ale potřeba to sníst, protože Martin zavřel hlavní dveře. Je potřeba to sníst, můžeme si spolu klidně povídat. Můžete se nás přijít zeptat, jestli náhodou byste nechtěli se s námi účastnit nějakého dalšího koncertu. Tak jako nenápadně, že byste třeba se s námi zaspívali. A my máme když tak připravené ještě jeden přídavek, jo. Ale pak už fakt nic nemáme. A poslední píseň se jmenuje Štít. To je jedna z těch písní, o který se u nás právě říká Bez štítu neodejdu. Na zkoušce, když už máš všechno přespívaný a bez štítu neodejdu, Spartěni, když šli do bitvy, tak říkali, nevracej se bez štítu, jak to bylo, bez štítu, anebo na štítu. Že, takže štít dál. Mou dobrou zprávu hlásej, vítej čas vánoční, tam bych byl rád, abyste si
všimli, že jsme vyměnili slovo Vánoce za svátek, takže vítej čas sváteční, což jsem se to se dá Jesus Christ is born. Jesus Christ is born.